Vítám vás u prezentace mé semestrální práce. Mé jméno je Tadeáš Hejnic a mým tématem byla Škoda 110R z roku 1971. Všechny zdrojové obrázky jsem získal přímo od Škoda Auto i se souhlasem k použití pro tuto semestrální práci. Začnu prvním úkolem, tedy bitmapou. Na tento úkol jsem použil program Photoshop. Začal jsem s touto fotkou a plán byl jednoduchý. Přidat auto a mě posadit dovnitř. A zde vidíte jednotlivé mezikroky. Toto je výsledek mých úprav. Pro druhou fotomontáž jsem vybral tyto fotky. A zde vidíte jednotlivé mezikroky mé práce. Ke druhé části semestrální práce, tedy vektorizaci, jsem používal Inkscape. Začal jsem metodou obtahem a snažil se o lehce zjednodušený obrázek auta. Postupoval jsem od větších částí auta až po detaily. Zde vidíte výsledek vektorizace obtahem. Pokračoval jsem metodou překryvem, při které jsem se snažil o velmi zjednodušenou verzi auta. Postupně jsem vytvářel siluety jednotlivých prvků a ty skládal přes sebe. A jako poslední metoda automatická. Následovala ta nejtěžší a časově nejnáročnější část 3D model. Jak můžete vidět, modeloval jsem pouze exteriér. Největší výzvou bylo přesné napodobení tvarů a všech detailů auta. A toto jsou výsledné rendry. Děkuji za pozornost.